Zdar. Nazdar. Nazdar bazar. Tak, on už to pustil. Už, já jsem už musel. Už, on už musel. Už stejně, máme stejně zpoždění. Stejně začínáme pozdě. Ale já jsem přijel včas. Jo, ty dneska jsi přijel právě dřív ještě. Já jsem stihl natankovat. To mě sundalo. Lidi, nazdar, vítáme vás, já jsem Honza, tohle je Viktor. A dneska se budeme jako vždycky... Ty vole, já jsem se neučesal, já nemám šiltovku. Já ti půjčím, chceš, ale nemyslím tak velkou. To je snad unito, ne? Unisex a univelikost, unisize. To nevím, ty máš větší hlavu než já. Jo. Dívej. No, no trošku jo. No, no trochu. Chtěl jsem říct, promiň, no. Že dneska se budeme bavit o fototechnice a o videotechnice. Budeme probírat to, co vás bude zajímat, to, co bude nás zajímat. Já se ještě dívám, že jsme divně nasvícený. Já jsem to prostě zase to není nachystaný. No to zase všechno. Všechno. Ty vole, tak ta odrážka mě zajímalo, co tady odráží jako. Odráží náhodou tam to světlo. Jo, tady jsem, jo, on zase nasvítil odrážkou svůj to. Zapomněl, že tady máš ten kryt, víš? No právě, no. On tady má nový monitor, on už konečně nemá televizi, já už se dívám konečně na monitor. No a dneska, krom toho, co jsem všechno říkal, že budeme dělat, proč vysílám na 50 snímků, to jsem zapomněl přenastavit. To moc ne, nebo jsem... 24. No já tam posílám jen 25, ono to jako ve skutečnosti jde 25, ale já se snažím obalamutit YouTube, že ne. Aha. A protože jinak se to totiž seká, jsem na to, jako si zkouším nové věci, ale tohle jsem teda zapomněl. No a dneska... Čeká, my nejdem se střižnu? Ne. Aha. To se mi jebe. No tak to by mohlo fungovat dneska. No, a nemyslím, jsme nesynchronizovaní, ale to nevadí. Dneska jsem chtěl říct, a je to důležitý, budeme soutěžit o batoh, který Viktor dovezl od Manfrotto.cz. To je velká neplacená reklama, ale děláme to s láskou a radostí. Tady je tenhle... takovej univerzální. On je to batoh na drony hlavně, ale nemusíte v něm mít jenom drony. On je totiž se dá použít hlavně jako normální turistický baťužek. Protože to má velkou tumoru. A pak to má tady takovou, že tady se dá dát buď to blbosti k dronu a dron, anebo třeba bezzrcadlovka a nějaký objektiv. Takže takový univerzální baťoh, úplně pro všechny a proto jsme ho vybrali, že se dá i pro ty, co třeba nemají do toho ty foťáky, tak tam můžou narvat. Tak a já rovnou, aby jsme na to nezapomněli, soutěž je nachystaná, protože jsme začínali trochu později, protože jsem to tady ještě docvakával, doklapával. Rovnou bych to spustil a vyhlásil bych to dřív, než bude první pauza na čurání. Jo. Což znamená, že teď začneme, já vám za chvilku pošlu odkaz. Aby jsme na to zase nezapomněli, jak debilové. Přesně. Dokonce tam máme jméno a e-mail, jako lepšíme se. A máme pro vás celou škálu otázek a úkolů. Přesně tak, jak to říkáš to správně. Já si tady skopíruju odkaz a hodím vám ho do chatu a budete muset veselé vyplňovat formulář. A my potom vylosujeme náhodně jednoho z vás. Jedeme, všechno dobrý, zvuk dobrý, obraz dobrý, když tak dejte vědět, kdyby něco. A já se rovnou pustím do chatu a budu to tady dneska čekovat. Dneska je zajímavý, je 0505, takže je 5.5. 2020, takže 0505 2020 a hezký, máme 20. díl foto a video poradny s Honzou a Viktorem. To je strašný, že kolik jak to letí. Vem si, že to 20krát jsme tady už seděli. To už jsou 2 roky, protože přes prázdniny jsme vysílali, takže to jsou určitě 2 roky. No jasně. To letí jak voda. 20 měsíců víc? 20. Jo, to už jsem najezdil kilometrů, taky už to jezdím po slepu. Trasu, jako. No a sedíme tady ty vole, když vždycky vysíláme 3 hodiny, tak to už je 60 hodin to dneska už bude. No. To je hustý, ne? No. To je, kdybychom tady seděli... To už je obsahu a pak se vždycky objeví někdo, já jsem to zkoukal celý zpětně, kam už ty vole, peklo zamrzlo. Tak už chodí první odpovědi, výborně. Hezký, už jsou tady 3 odpovědi. Jenom chci říct, jo, ta soutěž, jsou tam nějaké otázky. Důležitý je, že musíte sledovat manfrotto.cz.sk na Facebooku, jako ideálně i na Instagramu, ale Facebook je to hlavní. Musíte sledovat fotorii, půjčovnu, Viktorovu na Instagramu a můj skromný profil na Instagramu taky. To jsou 3 základní věci, které musíte splnit a pak tam jsou ještě otázky jako jenom tak pro srandu. Co si budem povídat, sledovat Honzův profil na Instači je nejzábavnější. No to je samá radost. To je samá radost. Samá radost a občas reklama. No, tam máš nějakou reklamu, no, občas. Tak občas. Občas. Když se to hodí. Třeba na kozy. No. A tak. Na můj Patreon a tak. Jo. Tak. Já se podívám konečně teda na ten chat, co říkáš, jsi pro? Koukni na chat.
Dám nám trochu máme mozky. 4, počkej, to zase to nějak YouTube celý blbne. No YouTube to celý neslovne. 4 sledující. YouTube má dneska výročí, víš to? YouTube má 15 taky, let. Taky dneska výročí. 15 let výročí. Ty vole, dneska to je plný výročí, ještě že máme tu soutěž. Jinak by to nedávalo žádný smysl. To by nám taky mohlo dát YouTube nějakou cenu, že? Do soutěže, když máte, no to asi ne, no. Cena asi přidáš později. Tak já teda jedu od začátku, jenom to přečtu v rychlosti. Byl tady Vítek hned na začátku, ten psal zdravím Honzu a Viktora z Bástru. Mohl by mi někdo vysvětlit, co je Bástr? Jestli to nebude třeba Bystrc. Brno Bystrc? Čau, čau, hoši, oblíbená dvojka opět zpět. Tak jaký gear se nám budete snažit prodat dneska? Máš něco novýho? Ukážím jim potom mám, něco. Mám něco novýho. V čase, kdy všechno umřelo, tak občas se nějaká novinka objeví, ale jinak má všechno v podstatě strašný zpoždění. No. Teď asi mám jeden akorát nový objektiv. Teď asi pro nikoho nebude moc dávat smysl, jakože vytentovávat ven nějaké novinky, ne? A tak jakože, kdyby si tak to... ono hlavně ta výroba je taky jako zpožděná a smysl to nemá. No. Nebo spíš teďka už se to začne rozjíždět, ale ty dva měsíce jako... tam byl problém s výrobou, s dopravou, jakože... Kluci říkali, že z různých distribucí, že je problém vůbec sem dostat jako třeba zboží, že jo? Uh-huh. Kapacity jsou prostě vytížený, uh-huh. omezený, takže... To stejný, já bych chtěl od Jackery, jak mám tu stanici nabíjecí, tak čekám na solární panely k tomu, jo. Abych mohl natočit video konečně. Ta stanice dobrá. Jak svině. Peter Pakár píše, zdravím vás, pánové, hned na úvod otázka na Viktora. Nikon D500 nebo Canon 7D Mark II na wildlife focení. Určitě 500. Prostě 7Dčko je výborný foťák, akorát je kolik, o 4, o 5 let starší. Takže hlavně co se týče jako obrazového výstupu, tak tam prostě někde nějaká hranice použitelného ISA je kolem 1600, když to ta 500 zvládne. Něco kolem 6400, takže jako konstrukčně a tak 7Dčko superový foťák, jo, 10 snímků za vteřinu a tak, ale prostě ty 4 roky rozdílu jsou tam znát. Takže jako pokud z čistý vody, tak 500 určitě. Po bazárech se dá koupit za docela slušný prachy. Za kolik se teď prodává po bazárech? 500? Ale já si myslím, že 500 se dá sehnat i pod 25 000. To tak leslo. Tak tam udělal docela tlak levná 750, takže to jako tomu pomohlo. A dost lidí umělo a přišlo na full frame. Takže tím pádem jich jako po bazare bývá dost. Takže záleží na stavu, ale já už jsem prodával kolem 25 000. A ten foťák je ale superový držák, že jo? Jako tam prostě závěrka vydrží 400-500 000. Jako určitě. Ten na celý život. Při normálním focení, jako pokud to člověk nemá na práci, ale jako na koníček, tak je to na léta. Tak, zdravím Honzu Páče a Ondra Grund píše zdarec z práce po 2 měsících opět odpolední jes a potom jsem ještě přeskočil fotografii Šindelář, krásný večer všem, ale hlavně tobě Honzo a Viktore a pěknou zábavu všem. Což mi děkujeme. Jsme tady pro zábavu. Jsme tady pro srandu. Pro srandu. Tak Buči píše, zdravím z Českého Krumlova, ode dneška jsem taky nikonistou, tak mezi vás zapadnu. Tak paráda, gratulujem. Dostal jsem zprávu na Instagram, myslím, že to byla 7000. 7000. Super. První den na Nikonu po Canonech. Je k něčemu v nastavení data objektivu bez CPU? Je, pokud používáš starý manuální objektivy, které nemají v sobě čip, tak si vlastně nastavíš světelnost toho objektivu a když pak cloníš, tak ti to počítá expozici, protože když to nenastavíš, tak on neví vlastně, jak je ten objektiv zacloněný. Mm-hmm. Takže je to třeba, když byly pelengy, třeba rybí voka manuální, tak tam jsem to používal. A nebo fakt jako starý objektivy, který nemají čip, i třeba nikonácký. Jo. Ještě vidím Ludsku Šipravou, nazdar. A fotograf z Hané píše, ahoj Honzo a Viktore, oba vás zdravím z Prostějova. Jak prožíváte koronavirový čas? No. Řekni. Což prací, no. Napřed jsem 5 týdnů makal na webu a na těchto těch věcech a pak jsem spravoval konečně záchod. Sehnal jsem si totiž asi před 3/4 rokem zedníka. Přišel, jeden den makal, všechno tam nechal, nářadí, prostě všecko, vrtačku a zmizel. A už se nevrátil. A už se nevrátil, jsem mu volal a on, ne to, nemám čas, ne to, a pak byl nějaký marodnej. Tak jsem si řekl, no nic, no tak, když mám vercajk a nemám zedníka, no tak... Tak jsem doplnil a dělal jsem, vybetonoval jsem podlahu, položil jsem dlažbu, nahodil jsem stěny, udělal jsem omítku. A... To ty umíš? No, tak zjistil jsem, že jo. Třeba jako dlažbu jsem pokládal poprvé. Na mne odtíkal odpad. Tak já mám kamoša instalatéra, jo?
obraz a zvuk jde v pohodě, výborně. No jinak jo, jak já prožívám koronavirový čas, vidíte mě každý týden, takže víte asi, já nemám žádný věci další, kromě těchto streamů, jenom pořád tady sedím a klikám. A přidávám nový fotky na Patreon, tak se běžte podívat. Jo, konečně zase nějaký fotky. Batoh na lahváče. Jo, na lahváče určitě. Pokud jste přišli později, vězte, že dnes v rámci našeho 20. vysílání s Viktorem, tak jsme společně, spíš jenom Viktor. Ty poskytuješ know-how, a ty jsi udělal formulář. Probíhá soutěž, můžete vyhrát batoh. A pokud byste to chtěli vyhrát, tak já do chatu hodím odkaz, kde si můžete kliknout, vyplnit krátký formulář, volekovat no. Naše účty na Facebooku a Instagramu. A pokud budete mít trochu štěstí, tak kolem 9. hodiny, což je zhruba za půl hodiny, tak vyhrajete batoh. Chceš ho ukázat? Můžu ho ukázat. Je to špičkovej profesionální batoh od firmy Manfrotto. A víc o něm nevím. A zbyt si můžete vygooglit. Když napíšete... Je to takový, je to univerzální, je to batoh originálně dělaný na dron. A na bezrcadlovku nebo kompakt, ale on je dobrý v tom, že má vlastně jednu velkou komoru, takže je to v podstatě úplně univerzální baťoch na cokoliv, na turistiku a to. A proto je dobrý, že se může hodit úplně každému, i tomu, kdo nemá fotobybavení, nebo ho můžete někomu jako dárek. A když se vás najde hodně a uvidíme kolik, tak třeba vylosujeme dva kousky. Až tak, jo. Víš, tak máme to výročí a máme to výročí toho YouTube a... To je on? Jo, to je on. Toto? Jo. A můžu ho ukázat na téhle stránce? No jasně, můžeš tam klidně odkaz. Já jim ho ukážu takhle, dívej, já hodím tady... A nebo můžeš dát odkaz na Steadies, což je distribuce Manfrotta. Ale klidně to dej na to. Klidně to dej odkaz na e-link, nebo... Já jim odposílat odkaz jo. Nebudu, já jim ho chci jim ukázat, aby ho viděli jako i nasvětlený. Jakože takhle. Jestli to je on. Je to on. Tak to je on. Prostě se tam vyjde kde co. Jo. Tak tenhle můžete vyhrát, tak stačí, když se tam budete účastnit. A to je všechno. Tak a já jdu zase dál tím chatem. Tak. Pojďme, jedeme. Soutěž parada. Zrovna potřebuju batoh. Doufám, že jako moderátor nejsem vyřazen. Ne, Ondřej, nejseš vyřazen, ani se neznáme osobně, takže normálně soutěž a vyhraj. Kubo, brácho, pokud se díváš, tak taky soutěž, prosím tě. Tak, teď to celý vodlí to jako vždycky, vrátím se zpátky. Vole, máme to jsou prostě některé věci, co YouTube za 25, za 15 let ještě to... Tyjo, Domažlicko, tak to chytneme virus, tam je to prej hrozný. Miloslav píše, čus kluci, zdravím z Domažlicka. Miloslave, díky, že se koukáš a díky, že jsi zavřenej, doufám, že jsi zdravej a dnešní večer si užívej. Tak, fotograf za mne vypadá parádně, tak se třeba poštěstí, ano, držíme palce, pěkný batoh, na mého Mavic 2 Pro by se to hodilo. To by se hodilo. To by se hodilo. Nejlepší je poslední otázka, běžte se podívat, pokud nevíte. Zdarec kluci, nazdar Štefane, ahoj. Lubomír píše, zdravím, jak je to s věrností obrazu, co vidím, tak fotka bude vypadat. Co vidím, tak fotka bude vypadat. U Nikonu Z6, u poloautomatických režimů A, S, i když výrazně podexponují, pořád vidím fotku normálně, ne tak, jak je vyfocená. Jen u režimu M, když výrazně podexponují, tak i v hledáčku vidím tmavou fotku. Zvláštní. Tam jsou ty režimy, že si to můžeš přepnout. To se může přepnout, ale mělo by to ukazovat ve všech režimech, by se to mělo chovat stejně. Dá se vypnout buď to tak, že člověk ten obraz vidí prostě tak, jak se vyfotí, anebo... Což by asi chtěl Lubomír. A nebo to může být nastavený tak, abys něco viděl, ale mělo by se to chovat ve všech režimech stejně. Takže pokud se to nechová ve všech režimech stejně, tak je to zvláštní. A to nevím teda proč. Lubomíre, doporučuju... Já si musím vzít cigáru, ať si mám s čím hrát. Doporučuju, vytáhni si manuál a normálně si ho přečti. A jak to tam píšou, tak si to projíždí a nastavuj. Mělo by to schovovat ve všech stejně, no. Takže manuály jsou podle mě základ, když začínáš, tak si projít manuál. Aspoň jednou v životě si to manuál projít a potom máš vyřešený většinu věcí navždy. Tak. Už ani není slyšet brum ze zásuvky. No, to někdo psal? No. Minule jsem brumnil, lidi, nebylo to ze zásuvky, je to zajímavý. My jsme tady štelovali stoly, protože jsem sem chtěl softbox. A já jsem ty dva stoly spojil. A tam mám 4 harddisky externí. A oni začali vrnět? A oni jak načítali něco, to jak to bylo spojené. Jo, tak to tak ten mikrofon prostě to bral od toho. Dneska jsem je všechny vypnul. Schválně jsem to ještě poslouchal na sluchátkách nahlas jako prase. A pak brácha bouchl dveřma. Jsem si ho zabil. Jsem to. Tak.
Doufám, že nemáte nic proti programátorům. Jarku, máš něco, Viktore, proti? Ne, vůbec ne. Ani ne, já, vím, že jsem dělal léta v IT firmě, tak mám spousty a spousty. A s programátorama jsem hrával volejbal. Dí, tady mě někdo chválí. Otázky jsou super, fakt kvalitní soutěž. Škoda, sledování Honzy by mě zatrhla manželka. Tomáši, tak na chvilku jenom, můžeš to jenom teď jako přihlásit pro tu soutěž a potom zase, až to skončí, tak můžeš... Dívat se na Honzu přece není nic špatného. Každý má jinou manželku. Některým manželkám vadím. Vadíš manželkám. Teda spíš to, co dělám. Doufám teda. Jiří Svoboda, nazdar Jirko, Vlastimil Jirek, nazdar a Pavla píše, ahoj, dáte odkaz i na ten batoh, aby se člověk podíval, jestli stojí za soutěžení? Pavlo, ne. Nemusíš soutěžit, to vůbec není nutný, můžeš to nechat lidem, kterým to stojí za to, ať to je cokoliv. I kdyby jsme tady soutěžili o kus hovna. Někdo prostě soutěží, protože soutěžení je koníček, že jo? Jo, a přesně pro ty lidi to děláme. Tak, Buči píše, já teď nebudu pár měsíců jíst, abych si koupil Sigma 1835R. Ale když jsem se díval na to, kolik stojí teďka jídlo v porovnání s objektivem, tak ti stačí nejíst dva měsíce a máš ušetřil na objektiv. Čtu dál, dobře. Zdravím, zkušenosti s focením bez problémů. Na Slovensku policii jí hned zajímá, co se fotí, kam to jde. Strašného něco. Tak to nevím. U nás policii zajímá kde co, ale že by někoho drátovala kvůli focení, to jsem nějak nezaregistroval. Po mně už párkrát šli. Tak mě taky třeba jednou z letiště vyvedla policie, že jo. Já jsem takhle šel a tam byl jako zbořený ten zátaras na leteckým dnu, tak já jsem tak jako šel, až jsem došel k té stojánce těch amerických vojenských letadel, pak si mě teda někdo, udělal jsem si ty fotky, pak si mě někdo v trasě policajtu všiml a vyvedli mě z toho letiště, což bylo super, protože jsem to jako debil nemusel obcházet zpátky, ale šel jsem hlavní brádou přímo na zastávku. To jsi vychytal. No, takže jsem se nechal vyexportovat krásně. Hele, Ondro poslal odkaz. Ondro, díky moc. Šikovný moderátor. Martin píše, ahoj Honzo, chtěl bych se zeptat, jaký foťák a objektiv, tak to bude spíš na tebe, byste mi doporučil na natáčení videa na overhead setup na stůl a aby to nemělo 30-minutové natáčení. Přemýšlel jsem o něčem jako Sony A6400, díky. Aby to nemělo 30-minutové natáčení? Tak to bude tak Panasonic, protože Sonka má určitě 30 minut. A6400 by nemusel. I když 6400 možná nemá. To by šla. Ale GH5 taky úplně GH5 asi v pohodě. A teďka nevím, jestli i třeba... Jestli to chce jenom overhead dolů prostě. No. Tak to je... Nebo G90 od Panasonic, to si myslím, že taky nemá to limit. Ne. Myslím, že to je odemknutý. No. To je odemknutý. Takže jako nejmín problémů s tímhle bývá u Panasonicu, že tam si myslím, že oni to mají víc jako kamery, ty foťáky. Třeba ta G90 nemusí být špatná. A není ani nějak drahá. 6400 určitě taky půjde. Doporučil jsem to teďka mošově, jsem happy. No. Vlastně tady byl minulý týden, Martin. Protože jinak většina těch foťáků tam ty 30-minutový zámky má, no. A zase o to jsou levnější, no. No, oni to třeba tady to debilní clo zruší. I když jako možná se to zruší úplně. No to je spíš daň než clo, ne? Tam je clo, tam je dovozový clo, že jo. Tam je 6,5. Ale třeba s Japonskem máme mít už konečně, máme nějakou podepsanou tu smlouvu. A v rámci Evropy a měl by tam být bezcelní unie. Takže otázka, jestli to pak prostě zruší, anebo tady tohleto omezení ještě v nějakých dalších zemích. Těžko říct. Ale původně ten důvod byl jednoduchý, protože prostě to, co umělo nahrávat víc než 30 minut, bylo brané jako kamera a na kamery je dovozový clo 6,5% nebo 6,7%, když to na foťáky clo není. Tak. Tomáš Tyrner nás zdraví, tak my tebe taky. A Barbara M. píše, jaký objektiv je nejlepší na portréty? Tak Honza řekne 50. Já bych řekl 85. Já bych řekl 85, ale klidně i 105 nebo 135. Záleží, jestli to má být portrét jenom obličeje, půlky postavy, anebo člověk plánuje fotit i celou postavu. Když celou postavu, tak se dá klidně i s tou padinou, někteří i třeba s 35. Ale 85 je taková za mě zlatá střední. Za mě nejlepší je 50 samozřejmě, protože tím uděláš i půl postavu. I celou postavu, i dvě postavy. Xy. S trochou štěstí, když si najdeš úhel. No. Že to nebude takový to rozplazený po celým. Výhoda těch 50 a 85, mluvíte 85, je, že je to jako docela levný. Třeba 135 už lezou cenově nahoru. 50 z druhé roky seženej za 2,5. No.
teda 80 se dají do 10 sehnat na všechny bajonety snad. Není co řešit. Ahoj borci, vyplatí se Nikon Z6? Nebo počkat, co Nikon představí? Díky. Já osobně si myslím, že Z6 je jako povedený foťák a pokud člověk chce fotit, tak není důvod ho nekoupit. Čekat, co Nikon představí, já osobně si myslím, že pokud Nikon něco představí, tak to bude spíš profi foťák v cenové hlavně kolem 100 000. Se těším. A než že by nahrazoval Z6, která je celkem jako úspěšná. Takže spíš vidím jako nástupce náhradu Z7, kde ten komerční úspěch takovej není. A je docela možný, že Nikon využije i toho, že se odložila v rok olympiáda a připraví prostě novou zrcadlovku, kterou bude mířit na olympiádu vedle D6. Mm-hmm. Což i Canon tohle možná udělá, protože Sonka ta vystřelila a David Krujku. Předpokládám, že na olympiádu prostě jedinou jako nebude vydávat nový tělo, ale udělá maximálně nějakou firmwareovou inovaci a je tam prostor pro Nikon a Canon, aby za ten rok vlastně vybildili nějaký tělo, který bude třeba konkurenceschopný. A mají šanci k tomu zvládnout udělat za ten rok nějaký zajímavý objektiv na sport, jo. Tak, zdraví nás ještě David Vančišín a Miloslav Kokeš, ahoj Davide, by the way, a Miloslav Kokeš píše, zdravím pánové, udělal jsem teď rezervaci na půjčovně, zítra zavolám a potřebuji něco prodiskutovat. Jo, není problém. Není problém. MC Křemílek píše, jo, Krumlov je teď krásně prázdný, už jsem tam se 750 byla taky teď fotit. Já si myslím, že to je teďka jedinečná šance si zafotit v Krumlově, protože tam je spousta nádherných uliček a všeho, ale vždycky je tam po střechu turistů, když to teďka tam je prázdno, stejně jako v Praze, že jo, prostě najednou se dají fotit. Tak jak to, mně se to líbilo, to říkal Standa Petera, fotograf, když začala krize, že jo, tak jakože největší příležitost vidí v tom, že se teďka bude moct v klidu dostat tam, kde se normálně kvůli lidem nedostane, plus i do budov, prostě do muzeí si domluvit, protože normálně tam všude provoz a když přijdeš s nějakým zajímavým projektem, tak jsi schopný tam prostě si domluvit týdenní focení někde a nemáš problém. Je to tak. Bohuš nás zdraví z Bíliny, nazdar, a Miloš Štefanka píše, ahojte hoši, zdravím z Nitry, Slovensko v závodce. Já jsem to věděl hned. Poraďte prosím o hladom stativou. Jazdenku, co to kurva? Co je ohledem stativou jazdenku? Jazdenko bude jako použitý. Jakože ojetý. Ojetý Manfrotto 055 Pro nebo funglnový Manfrotto Element M2. Dají se tam měnit hlavy? Díky předem za odpověď. Na Elementu se měnit hlavy určitě dají. A to jsou úplně jiné kategorie stativů. Jako 055 je prostě festovní stativ pro těžkou techniku. Buď to třeba studiovej, nebo taková ta krajinařina, jakože typu fakt jako jdu fotit krajinu, prostě vemu si festovní stativ. A tak když to Element 2 je turistický stativ, lehkej, jo, jako mnohem méně robustní, takže jako neunese takový zatížení, jo, ale říkám, je tam váží půlku. Jo, měnit hlavy se dají samozřejmě na obojím. Jo, Element 2 se jako velice povedla za tu cenu, za kterou je, tak je to jako podložně pecka, protože tam je cena 3000 a fakt jako proti tomu předchozí verzi je to vylepšený. Mně se to líbí, pořídil jsem ho hnedka do půjčovny, že fakt jako povedený stativ. Potovo, jdeme dál. Pavel píše, uhádl si Viktore, už se vracím z Itálie, akorát tentokrát oklikou přes Německo. Přesně jak jsme to čekali. Už nám veze zase novou dávku viru. Martin píše, ahoj kluci, pojďme na ty barvy, na to se fakt těším. Což je něco, co bychom mohli probrat. Já o tom chci udělat video, ale jsem zvědavý, jestli mi odpovíš na moje otázky, které ještě nemám vyřešený. Jo, no to jsou taky zvědavý. Tak za chvilku se k tomu hned dostaneme. Myslím na to a to asi bude potom na díl, tak já chci ještě ten chat tady proskoumat. Ale, tak píšu, že 500 je mladší o 2 roky, no ona je možná mladší papírově o 2 roky, ale ten chip je mladší, nebo jako... Ten chip na 500 je prostě o 2 generace lepší než ten, co má MK2. 7Dčko jako. 7Dčko. Jo. Patrik píše, tady to vypadá jako na srazu Nikonistu. To je věc čistě náhodná. Já třeba fotím ze Sony. Víc než s Nikonem. To mě mrzí. Proč? Ale víš, co by bylo vtipný? Protože jsem starý a protože už mě bolí záda. Tak no, nefotím. Nepřipadáš mi starý. Já nechci říkat, že jsem starý, až budu ve tvým věku, protože jsme jenom o pár let.
Ty jsi mi říkal, než jsme začali, že bys chtěl, nebo že máš v plánu udělat nějaký merch, jsem Nikonista. No. Proč neuděláš jsem Sonista, ale s barvama jsem Nikonista. Protože jsem Nikonista, mám skupinu, tak to dává smysl a navíc to navazuje na tu kampaň, kterou Nikon vždycky dřív měl, že jo, I am Nikon. Takže to je, a ta kampaň už, tam je dobrý, že ta kampaň vlastně už skončila, takže na to už není ochranná známka, takže s tím není problém, že to můžeš použít jak chceš. Ale kdybys měl v tom žlutým rámečku napsaný jsem Sonista a jsem Canonista, to by bylo... To by bylo to. Popřemýšlej. Fotky vedení naší firmy snad se budou tvářit inteligentně. Jo, Pepa odpovídá na to, co s tím bude fotit zítra. Jo, tak tomu gratuluju, to je velmi nevděčná práce. Hodně štěstí. To taky může být poslední týden ve firmě, čím ukážeš ty fotky. Tak Pavel píše, a proto řekni dolňákům, co to je za objektiv vpravo dole v té vitrince. 200 je vpravo dole. Co mám ve vitrince v nové? Tam mám 504. A vlevo dole mám 202, doma ve vitrince v nové. A proč Pavel to zmiňuje teď? Nevím, asi portrétní objektiv. Jo, takhle. Zdravím z Prahy, píše Kristýna Šilhavá. Co poradíte začátečníkovi za systém pro stabilizaci videa? Mám dědečka Nikon D90. Pro stabilizaci videa já bych... Nikon D90 točí video? Jo, to byl jeden z prvních foťáků, co točil video. To bych asi ne... Osobně bych investoval do Z6, která má stabilizaci v sobě. Ale jinak v podstatě nějaký ten... Když... Stativ třeba. Vole. Tady třeba tenhle, anebo nebo nějaký webil... What is you... Žuin. V podstatě jako ta 90 je lehká, takže pokud na to není nějaký těžký objektiv, tak to ustabilizuje cokoliv, takže klidně nějaký bazarovej, klidně nějakou bazarovou mozu nebo něco, že jo, jako nemá smysl zase k foťáku začátečnickým kupovat drahý stabilizátor, takže třeba jako jedničkovou mozu, mozou R, by to taky mělo pobrat, jo, to je lehoučký foťáček, když na tom bude nějaká 35, tak se to dá na čemkoliv. A když se podíváš na Fejutech.cz, no, tak tam najdeš spoustu... Ale 90 je na video už takovej dost jako... No tím bych... použil bych telefon já bych, možná. Já si myslím, no, jako já nechci to, ale myslím si, že dneska slušný telefon fotí, jako točí podstatně líp než 90. Mm-hmm. Tam je to fakt... Jako na focení je to podle mě furt dobrý foťák, a na video to byl vlastně jeden z prvních Nikonů, co to uměl točit, nebo to byl možná úplně první zrcadlovka, která měla video dokonce. Že by byly dřív jak Canon, jo? Jo. Co mu moc nevěřím. Jak chceš. No, Mati... První Unikonu určitě. Matěj píše, zdravím z domova a sedím u Photoshopu po včerejším provětrávání mé EOS 500D. Matěj, ať ti to jde dobře od ruky, ať se to hezky daří. A potom pošli výsledky, ukázku na Instagram. Tak, Buči, děkuji za odpověď ohledně dat objektivů. To se mě teda netýká. Netýká. Zatím jen to Kina a ATX 1224 F4 Pro DX. To je klasika. Dobře. Roman má dotaz na M4-3, Olympus 45-1.8 nebo Sigma 56-1.4. A bez komentáře k 4-3. Dík. Jako je ta 56 je výborný objektiv. Jako jedna 4, 1.8 se u toho malého čipu podle mě ten rozdíl hodí. Takže pokud ti sedne jako ohnisko, že je to další, tak jako ta Sigma se fakt jako povedla. Ta 65 je z té, ta 650 je z té řady těch malých objektivů jako asi ta nejlepší. Je to fakt malinkatý objektivek. Já bych šel klidně do Sigmy. Zrovna dneska jsem někomu posílal 30 a 56 si u mě bral teďka včera člověk na toho malinkýho Canona, na ten M-kový bajonet. Jako portréťák. Takže... Luděk se stal teď mým patronem, by the way. No vidíš to. Díky Luďku, dobrá práce. Teď uvidí těch všech milion fotek. Na otinek. Jo. A hlavně mám přístup ke všem záznamům. Teda. A má tam... Spoustu... Že máš teďka na 60 hodin co dělat. A spoustu souborů tam má další... 160 hodin plus to tak asi tak na 600 hodin. Jo, hele, lidi, já jsem úplně zapomněl zmínit. I dneska, pokud půjdete na můj e-shop a budete si chtít koupit nějaký video workshop o zpracování fotek nebo o tom, jak fotit lidi, nebo glamour, tak jak to dělám já, tak pokud se teď díváte živě a při objednávce napíšete do slevového kódu živě, tak dostanete 33% slevu. Tak to jenom, abyste jako věděli, abych na to nezapomněl.
A pokud budete mít patroni, což je by the way ještě lepší, tak dostanete 50% slevu. Když se přihlásíte, tak tam dostanete svůj kód slevovej. A ty seš mistr sleva. Tak někdo z nás dvou musí vydělávat. Někdo jo. On vydělává, já ti posílám peníze, vole, každý měsíc. Děkuju. Víš to? Jsou hodnej. No. A ty mi dáváš kofolu, tak jako. To se ti neplatí, že? Ne. Dneska byl velmi zajímavý den, když jsem slyšel cvakání pomalu 30 závěrek po dlouhé době na letišti v Pardubicích na AN22. Aha. Co to znamená, slyšel cvakání pomalu 30 závěrek po dlouhé době na letišti? Že jich bylo pomalu 30 těch fotografů. Pomalu 30 fotografů. Já tomu rozumím. A vím i, co to je AN22. To je největší vrtulový dopravní nebo letadlo na světě. Já jsem v prdeli. Nazdar Viki a Honziku. Dneska má Viktor odstín temné růže. Temné čeho? Nazdar Martine. Temné kurva růže. Já nevím, co to znamená. Nevím, co to je temná růže. Ani já. Ale jako, proč ne? Se zase vrátím. A zase to ujelo lidi, jo. Tak dejte mi vteřinku. Ahoj, zdravím z Kroměříže, píše Zuza Petříčková. Ahoj. Pamatuju si tu poslední soutěž bez men. Tam, co si pamatuju, asi každej by taky, jako. Jo, no. Josef se ptá, zrcadlovka se tam nevleze? No do té boční kapsičky se zrcadlovka nevleze. Do mě se dá hodit v nějakým pouzdře. Kde mám sedmistovku? Já v mém batohu. No. V mém Manfrotto batohu. Ano, na já... zrcadlovky je to. To je takovej prostě... Ten můj batoh je ale lepší než ten, co nabízí. Určitě lepší. Jo, tak je. Byl o dost dražší. Tak, za pár dní mám 20. narozeniny, to by byl super dárek, ještě když je to dneska 20. díl. Taky mladí lidi se na nás dívají. To je super. Zdravím z tábora, díky za chill při práci u pivka, Tomáš. Tome, díky, že se koukáš. Dobrá práce. Jo. Michal ještě píše, jinak nový web je fakt super a hledá se v něm fakt super. Jsem se koukal i na testy rychlostí a fakt pěkné, na kompu vlastně 100% jen ten mobil. Ještě nějaká optimalizace obrázků a bude to dokonalé. A má dotaz na Nikon Z, jak to vypadá se 70-200? Se 70-200 to vypadá tak jako červenec. Podle posledních informací, co mám. Teďka přišel do republiky snad 10 kousků 20. Mhm. Máš nějaký? Mám tady jeden, no. Ale 70-200 spíš ten červen. Reálně na krámech červenec. Otázka, kolik jich přijde. Chceš to ukázat? Můžeme to ukázat. Ještě Vítek píše, říkal jsem ti, že to byl disk. Vítku, měl zpravdu. Tak, tady je na Z6-ce. Tohle je poslední novinka od Nikonu a doplnění té řady těch 1.8 scale, takže 21.8 klasika v tom novým Z-kovým designu. Přední filtr 77 mm, je to teda docela kráva, ten objektiv. Proč to je zase tak velký? Já myslím, že prostě v Nikonu tu velikost neřeší. Že to neřeší? Prostě k tomu velkému bajonetu by to, kdyby se to zmenšovalo, bylo by to blbý jako jo, konstrukčně, takže tam prostě velký bajon, vychází velký objektiv. Prostě Nikon ten důraz na tu velikost neklade. Já si myslím, že i díky tomu, že to je velký, tak se jim to dělá, tak je to jako konstrukčně jednodušší. Mm-hmm. Jo. Cena je tam kolem 30 tisíc, teďka se nějak přeceňovalo, tak nevím teďka přesně kolik. A foťák k tomu zdarma? Ne, foťák k tomu zdarma není. V podstatě ale cena je třeba... To je ale docela drahý. Není to úplně levný, je to o desítku dražší, než byl na Z-ko, ne, než naš na F-ko, mm-hmm. Ale teďka vlastně minule jsem tady měl Sonku 20, 1.8, ta cena je stejná. Jo. Takže jako, to já si myslím, že to, prostě to je ta cenová hladina, kam se tyhle ty objektivy budou posouvat. Prostě poloprofi objektiv a cena kolem 30 tisíc. Mm-hmm. Takže vypadá to jako velice pěkně. Hlavně je fajn, že ta řada je za mě v podstatě ucelená, je na trhu 20, 24, 35, 50, 85, tak ještě by bylo super, kdyby ve stejné řadě udělali třeba 135, klidně dvojkovou nebo 2.8, aby to nebyla jako fakt obluda za 70 litrů, klidně bych zkousli tu 2.8 jako portréťák. Je to stabilizovaný? Co, ten objektiv? Ne, stabilizovaný je tělo. A má to ostření jenom po drátě? To už dneska má všechno, takže to jsou ty limity u videa. Kdy
Bohužel, jako na video to není prostě. Musíš ostřit to. To se mi nelíbí. Tak to není zrovna objektiv mixnu. Škoda. Bohužel dneska, nebo bohužel, jako v některých věcech ostření po drátě super, v některých je to horší. Jo. Ale třeba Olympus, ten to umí přepínat. A Nikon by to taky mohl umět. Já vím, že nejsi z Nikonu, že to je hejtu zbytečně, ale proč bych se nepostěžoval? Postěžuj si. Viktore, děkuji za odpověď. Jdu do Nikonu D500, ten se má. Stíháš to? Ty jsi ještě už dál, jo, dobrý. Ahoj Viktore, bude ta Sigma FP, co máte na Facebooku na půjčení, po případě od kdy? Díky. No, pokud bude zájem o půjčení, je tam jako myšlená na prodej, ale pokud bude zájem o půjčení, tak klidně napiš a domluvíme se. Bral jsem mu jako na sklad na prodej, do půjčovny jsem s ňou úplně neuvažoval, protože to je takovej dost zvláštní foťák, ale pokud bude zájem, tak se určitě může domluvit. Fotil jsi s tím něco? Ne, ještě ne. To jsem dovezl včera, ještě jsem měl často ani vybalit z krabičky. Uh-huh. Ahoj, co? Říkám, mám mu primárně, jsem mu bral jako na sklad na prodej, takže s ním ani neplánuju nějaký focení, aby byla nová, jako to. Trainman CZ píše, ahoj, doporučili byste mi Canon EOS 600D na natáčení vlaku? Na natáčení vlaku asi není potřeba nic speciálního. To je APS-Cčko? No, v podstatě na vlak, nevím jakým způsobem chceš točit vlak, já když kamoši, co jsem měl šotouše, tak točili prostě klasika ze stativu, že jo, průjezdy a to se dá točit v podstatě čímkoliv. A je to. Já vždycky čekám, ty vždycky odpovídáš další odpovědi a dneska jsi takový zkrácený. No. Mě to překvapuje, pořád dokola. Co si ti na záchod nebo něco? Ne. Ne, dobrý, já jenom takový náhodou. Já bych si řekl. Dobrý. Co říká Viktor na specifikace Canonu EOS R5? Kolik typujete, že ta sranda bude stát? Jako specifikace vypadá velice dobře. Uvidíme v praxi, jestli to bude mít nějaký ale, jak se u Canonu občas stává. No a cenu si myslím, že bude klasika, že to prostě půjde tam, kde je A7 R4, takže 100 litrů. Což by za to mohlo stát? Kdy bude vyhlášení soutěže? Hele, přesně před přestávkou, což bude cca za 20 minut zhruba. Chystají se nějaké slevy nebo cashback na Nikon? To je dobrá otázka. Já jako Nikon dělával tu akci Ušetři s Nikonem. Dá se předpokládat, že během jara, takže bych viděl koncem května, červen něco bude a pak taky záleží, teďka se vlastně zdražilo a bude asi celkově záležet od toho, co bude dělat kurz koruny vůči euru, jestli jak moc se bude dát zase třeba zpětně ta cena snížit, anebo jestli to třeba, když ten kurz klesne, tak místo toho, aby se třeba komplexně přecenilo, tak se to bude dohánět nějakým cashbackem nebo nějakou zase akcí. Jo. Ale určitě tam nějaká marketingová podpora bude. Nikon dělá pravidelně vždycky jaro, podzim. V podstatě to dělají všichni výrobci. Uh-huh. Dneska je to takový standard. Jak podpořit prodej. No. Lucka píše, chci se zeptat na Tokinu, konkrétně Tokina ATX 1628 ve 2.8, po případě novější verze. Opera. Nevím, co znamená. Slyšela jsem, že Tokiny šly teď hodně nahoru, dík. No tak Tokiny nebyly nikdy špatný objektivy, to byl vždycky takový jako slušný standard. Já s ním osobní zkušenosti nemám, ale nemyslím si, že by s tím člověk jako šlápl někam vyloženě vedle. Tokina jako dělala dobrý věci, spíš ten jejich sortiment je takový omezený, jo, třeba prostě Sigma do toho šlape mnohem víc. Navíc teda jako Tokina u nás v Česku nemá nějaký jako skvostný marketing, podle mě, jako protože se o ní moc neví. Ale ty objektivy, které jako dělala, nebyly nikdy vyloženě průserový. Co znamená Opera? Je to verze Opera? To mají takhle pojmenovaný, prostě se ten objektiv jmenuje Opera. To se jmenuje jak prohlížeč, no, to je blbý název. Nebo jako to italský řvaní. Se líbí Pavlovi určitě. Jistě. Karel se ptá, jak slavíte kulaté vydání? Bude přípitek? Jasně, nádraží. Luboš píše zdarec ze Žadce.
Hej, ten Red Bull je tak kyselý, že vždycky, když se napiju, tak mám plnou hubu slin. A proč to piješ, vole? Abych neměl žízeň, vole. A proč nepiješ vodu? To mě nenapadlo. Ty, vole. Já piju třeba kofolu proto, abych cestou zpátky neusnul. To ti nepomůže. Pomůže. Já totiž nejsem závislák jak ty, že jo. Piju kofolu akorát tady, anebo když řídím v autě. Když to ty to piješ, vole, místo vody a pak spíš i s Red Bullem, že jo. Cigarety jsou totiž hnusné a uspávají. Já kdyby vypil ten Red Bull, vole, tak mi takhle udělají bulvy a nebudu spát 3 dny. Musel bys víc kouřit. Protože já, ne to. Já nejsou kofeinovej. Jak to, že býváš vždycky vzhůru, i když jdu ve 4 v 5 hodin ne, ráno spát? Ne, co se ti zdá, tak. To jsi online jen tak? To je online nějaký z mých počítačů. Já jsem ti dneska posílal ráno to, totiž nejsem šel spát. To bylo 4 hodiny ráno. A ty jsi byl online. A říkal jsem si, odepíše. Ne. A neodepsal. Jsem šel spát někdy v jednu nebo druhý. Byli jste někdy fotit v Moravskoslezském kraji, Beskydy a podobně kolem? Je tady u nás moc krásně? Krásně tam je, ale nikdy jsem tam fotit nebyl. Já ani nevím, kurva, kde to je. Já ti pořídím mapu, ty vole, ty nevíš, kde je Krumlov, vole, ty nevíš, kde jsou Beskydy, vole. Já tady mám mapu, dokonce vtipnou mapu, ale mě nebaví se do ní dívat. Protože stejně z toho nepoznám, kde co je. Jaroslav Čech píše, zdravím pánové, znáte fotografa Davida Alexu z Brna? Já myslím, že znám. Myslím si, že jo. A kdo to je? Jeden fotograf z Brna. Co byste doporučili z těchto stativových hlav? Manfrotto MHX Pro 3VG nebo stativová hlava Benro G3? Já bych doporučil jednoznačně Manfrotto, protože Benro je v podstatě nějaká, jako je Čína, když to Manfrotto je, jako je to kvalitní a když se tam něco podělá, tak se to dá odservisovat, což u Benra prostě nehrozí, takže jako prostě za mě Manfrotto v tomhle tom. Za mě jako taky. Jednička. Manfrotto, Gizzo, Faisal třeba, to jsou jako taky kvalitní hlavy. Lenko, děkuju. Lenka si objednala u mě na e-shopu. No super. Taková je hodná. Hustý, ne? Vyřídím to, jak my tady skončíme s Viktorem, tak to hned vyřídím. Já to musím dělat ručně. Počkat, ta soutěž je do 10. Ne, Kláro, ta soutěž je do 10 hodin 10 minut. Takže ještě máte asi 15 minut. Jo. Tak, prosím o radu, jaký stativ na občasné využití, převážně na cestách, focení krajiny, hlavně lehký, ideálně do 5000 korun, děkuju. Hele, tam je na výběr, teďka co jsme se už bavili, od Manfrotta ten Element 2. Za 3, moc povedený stativ, mám ho na půjčovně, jsou schopný ho dodat. Případně se mi líbí i, to mám taky na půjčovně, podobný stativ, Manfrotto Advanced Nerissimo. Taky lehoučkej jako a za ty peníze fakt jako výborný stativy. Lukáš Modelář píše jedině Canon. Pořádku. A Luděk nás zdraví, ahoj Luďku. A potom Tomáš tady píše jedině Olympus, co máte pořád s těma full framama. Zkoušel jsem Canon, Nikon, D700 a prostě s objektivama se mi to nechce tahat. V pohodě. Některý z vás jsou ti silní a některý používají. Záleží, co má člověk na objektivě. Mám na objektivě na Olympus tak těžký, že jsou větší než větší na Nikonu. Hele, ty vole, musíme se dostat k tomu. K těm barvám. K těm barvám. Ty vole, tak moment ještě. Patrik píše, co byste doporučili na točení se Zetkem? Mám 35 a 50, klidně to rozveďte. Díky. No to záleží zase co? Má 35 a 50 je natočení dobrá, ne? A vydal ještě něco širšího. Ještě 24 nebo i tu 20 záleží. A 20 už je dost. Ale ono se dá točit i jako s 24-70, tou čtyřkovou, pokud to nemá být focení v interiérech. Točení. Takže. Ale jako samozřejmě na točení se dají použít třeba i různý manuální objektivy přes redukci. No všechno. Protože tam jako je toho, záleží, to je strašně jako široký pojem na točení. Ale na Zetko se dá nasadit kde co, takže podle potřeb. My třeba z bráchu, když točíme, tak točíme na 7-14 nebo teď na 8-18, což po přepočtu to je jako dvakrát tolik. Takže to jsou široký ohniska jako prase. A mám to hrozně rád. Je to super, tam se totiž vleze všechno. I teď jdeme na 8, po přepočtu 16. Takže teď jsme na 16. Což je dobrý, protože můžu dostáhnout ruce a pořád je všechno vidět. Tak, D90 byl první Nikon s videem, jako 720p jo. To mělo, ale... Na tu dobu super, točil jsem s tím na táborech. Tak to je už, ten foťák byl vůbec super. Škoda, že v tom Nikon té řadě nepokračoval, udělal pak 7000, kde domrvili, kde mu jako spoustu věcí zhoršili a pak vlastně až 7500 byl zase takový plně hodnotný.
amatérský fuťák. Pojďme se teda pustit do té kalibrace do těch barev. Máš připravenou přednášku? Nemám připravenou přednášku. Tak improvizuj. Tak co se chceš zeptat? Mě zajímají, já napřed potřebuji asi, abys to zhrnul pro lidi, kteří tomu moc nerozumí. A potom se tě zeptám na konkrétní otázky, které mě zajímají. Mm-hmm. No, to jsem si měl, já myslel, že jsem hele, se... takhle. Dobrý. Tak ke zprávě barev. Nevím, jestli jak, v jakým je to povědomí nebo není, ale vlastně u té digitální fotografie je problém v tom, že každý to zařízení nějakým způsobem zaznamenává a zobrazuje barvu. Když člověk fotil na film nebo na diák, tak to bylo jednoduchý, že vyfotil to, vyvolalo se to a mělo to nějaký barvy a bylo to celkem daný, že jo. Tam žádný barevný prostředí nebylo. No, když to dneska prostě foťák má nějaký rozsah barev, který umí zaznamenat, monitor má nějaký rozsah barev, který umí prostě zobrazit, tiskárna má nějaký rozsah barev, který umí vytisknout, každý papír má nějaký rozsah barev, který umí reproduktovat. Kovat. A pak jsou navíc ještě nějaký barevní prostory, které popisují určitý rozsah barev. Takže vlastně ty barevní prostory, které se používají standardně, tak jsou sRGB, Adobe RGB a pak Profoto RGB. Nejlepší je si to zadat do Google, můžeš najít když tak klidně ty trojúhelníky a tam je vidět vlastně... Prosím tě, jak je mám teď najít? Dej normálně třeba napiš sRGB a to ti najde tady tyhle ten obrázek. Takže ho můžeš hodit do videa. Tady třeba, když vemeš tenhle ten, tak tam jsou vidět... Zkusím to takhle otevřít, je fotoparadná. Jo. Tady. Jo, tady jsou vlastně vidět ty rozsahy, tady vlastně celá škála, že jo, těch barev a v těch jsou namalované trojúhelníky a ukazují, kolik ten barevný prostor umí těch barev vlastně zobrazit z těch všech barev, které jsou. Takže je vidět, že sRGB vlastně... Ještě sorry, toto celé, to je to, co vidí oko, jo? Co zvládne vidět oko, nebo jak to funguje? To by měl být... Visible color, asi jo. Viditelný barvy vlastně spektra. Jo, to, co prostě dokážeme vidět. Přesně tak, viditelný spektrum. Jo. Co je pak dál, už je ultrafialový nebo infračervený světlo. Mm-hmm. Takže to, co oko vidí, je ten velký. Je tady ten ovál, že jo? Jasně. A pak jsou ty trojúhelníky. Takže je vidět, že sRGB těch barev umí nejmíň, Adobe RGB umí ještě o něco víc a Profoto RGB umí nejvíc těch barev. A je vidět, že v některých těch barvách je to v podstatě skoro stejný. Jo, třeba Adobe RGBčko a sRGBčko v modré barvě jsou úplně totožný, v červený je to taky podobný a největší rozdíl je v zelené. Jo, vidíš, že tam, takže třeba pro krajináře ten, tam může být význam právě v tom, že to Adobe RGB umí zobrazit víc barev v té zelené. Takže tohle jsou ty barevní prostory. Ve foťácích nebo standardně se používají sRGB a Adobe RGB. sRGB je úplný standard, který se používá i třeba ve webových prohlížečích a v podstatě jako sRGBčko umí zobrazit každý monitor. To Adobe je širší a už to neumí zobrazit. Některé monitory zobrazí to třeba telefony a neumí to regulárně zobrazit třeba řada prohlížečů. A teďka v praxi v tom focení. Když fotím ve foťáku, tak si můžu nastavit sRGB a Adobe RGB profil. Pokud fotím do RAVu, tak je to úplně jedno, protože si ten profil můžu přiřadit pak při volání RAVu. Mm-hmm. Pokud fotím do JPEGu, tak u toho Adobe RGBčka získám větší rozsah barev, ale fotit do JPEGu a do Adobe RGB nedává zase smysl v tom, že na co fotit jako do formátu, který má méně možností, menší rozsah, menší bitovou hloubku a fotit jako do Adobe. Takže pokud fotím do JPEGu, tak fotím do sRGBčka a pokud fotím do RAVu, tak je to jedno, takže je lepší si nastavit zase sRGBčko a když by člověk chtěl potom z toho vyhodit jenom snadno JPEG, jako, že ho fotím RAV a JPEG, tak ho má aspoň sobě sRGBčko. Jo? Takže to je jedna věc. Pokud člověk má nějaký workflow a nějak zásadně tomu nerozumí, tak je dobrý, aby ten celý ten proces toho zpracování měl v tom sRGBčku.
Takže tu fotku vyfotím, fotím to do RAVu, vyexportuju to v sRGBčku a mám celkem jistotu, že mi to zobrazí monitor správně zase v tom sRGBčku a když to pošlu na nějakou domácí tiskárnu a tak dále, tak zase to sRGBčko to bez problému zvládne. Když to někomu pošlu, tak on to taky jako zobrazí dobře. Pokud dělám nějaký větší úpravy, plánuju prostě velkoformátový tisky, tak pak je pro větší rozsah těch barev právě třeba v té modré části toho spektra, v té zelené části toho spektra lepší fotit do Adobe. Ale když tu fotku mám v tom Adobe v Adobe RGB a hodím mi třeba do webového prohlížeče, tak vím, že třeba Chrome s tím dlouho mýval problémy to zobrazit regulérně. A mají to už vyřešený. Mají to už vyřešený, ale mýval s tím problémy. Uh-huh. A vím, že to třeba jednu dobu měli vyřešený a pak se jim to znovu podělalo. Uh-huh. První, kdo to uměl jako dobře z těch běžných prohlížečů, tak byl Firefox. Jo? Ale když ale mnohokrát se stane, že když to má třeba člověk tu zprávu v bare v tom prohlížeči vypnutou a tak dále, tak už se to může zobrazovat špatně. Takže do prohlížeče je vždycky lepší ty fotky si převést do toho sRGBčka na ty weby a tak dále. Takže to je jedna věc, to je barevný profil nebo jo, sRGB a Adobe RGB. To pro foto RGB se v praxi nepoužívá, ale třeba s pro foto RGB pracuje Lightroom. Když tam naimportuju ten RAV, tak on vlastně s ním celou dobu dělá v tom pro foto RGBčko. Takže mám tam to největší ten balík možných těch dat, že jo, a až to exportuju, tak on to ořízne vlastně, přepočítá a vyexportuje to v tom profilu. Mm-hmm. Jo, protože mezi těma profilama barevnýma se pak počítá, že jo, vlastně mám nějakou škálu těch barev, že jo, když to třeba vyexportuju do toho JPEGu, tak on je 8-bitový, takže má 256 barev na kanál. Takže když toto profoto těch barev má mnohem víc, takže pak se používají metody přepočtu, který to, co mi přesahuje, tak to buď to přepočítaj a naspou to do toho menšího JPEGu, anebo to oříznou a zahodí. Že to vemu zjednodušeně. Je tam nějaká relativní kolorimetrická metoda a tak dále a tak dále. A to je docela už jako složitý. To je totiž celý složitý. Je to celý složitý. Ale takže tohle je jedna stránka té věci. Jo? Když tu fotku prostě jenom fotím a spuju pak do prohlížeče a tak dále. Další věc je zobrazení barev vlastně na monitor a v tom softu. To je jeden velký průsob. No, řekněme, že mám Photoshop a já si volím pracovní prostor. Takže pokud fotím, pokud chci dělat v sRGBčku, zvolím si pracovní prostor sRGB. No. Pokud chci dělat v Adobe, tak si zvolím Adobe RGB. A pak ale ty fotky, že jo, vyexportuju fotku v Adobe, a dělám v Adobe. A pokud mám fotku v sRGBčku, tak si aspoň, nebo pokud jedu v sRGBčku, mám fotku v Adobe, tak ji musím převést do toho pracovního profilu, aby se... To bude může někdo porozumět. Tak ještě jednou. Mám vlastně, v tom prohlížeči si nastavuju, nebo v tom Photoshopu si nastavuju dvě možnosti toho pracovního profilu. Standardně, pokud nedělám nějaký fakt jako složitosti, dělám v sRGB. A všechny fotky, které tam potom naimportuju, tak si převedu do toho sRGBčka. No jenže ty si nemusíš převádět, protože už když vyvoláváš ty RAVy... Tak si je nastavím v sRGB. Jo. A když dostanu třeba jinou zdrojovou fotku, tak si to převedu do toho pracovního profilu. Tam se, když tu fotku tam člověk importuje... Já nemůžu souhlasit. No. Podle mě, pokud jste začátečníci, tak od začátku do konce sRGB vám vyřeší většinu problémů. Ale pokud se v tom chcete drápat, podle mě je dobrý, když si s tím chceš hrát, tak i v Lightroomu, nebo v Camera, nebo někde, tak pracovat v tom největším možným jako... Ne, jasně, ale ve Photoshopu... Klidně jako pro foto. Protože ti tam zůstane nejvíc informací a dat okolo. No, jsou jenže, to jako malinký ale to, vzhledem k tomu, že pak ve Photoshopu se předpokládá, že si s tím hraješ, děláš tam nějaký úpravy a to pro foto RGB ti stejně nic nezobrazí. Takže vlastně ty pak děláš drobný úpravy na něčem, co vůbec není vidět. Pokud nemáš wide gamut monitor. A wide gamut ti stejně pro foto běžný wide gamut monitor ti nezobrazí pro foto RGB. Je to pravda, no. Ale takže tak... pak je, jako když máš monitor, který umí dělat z Adobe, tak je dává smysl si tam zobrazit Adobe RGB, protože pak jako vidíš reálně s těma barvama. To pro foto je dobrý na to, když děláš nějakou to vyvolání toho RAVu, takže
při těch úpravách, a ten Lightroom tak jako pracuje, že jo, že když vlastně hrábneš mimo to, ten rozsah toho, tak on tam ty barvy furt má a dotáhne ti je tam. Ale v okamžiku, když pak děláš jako na Whitegum monitoru, který ti zobrazuje celý Adobe, tak je podle mě nejlepší si tam dát fotku v Adobe, protože vidíš opravdu reálně tu škálu těch barev, která tam je. Jo. OK, jakože já nejradši pracuju s tím nejširším, co můžu. A při je to taky možnost. To proč při exportu to vaře zavám na to. Ale mně to přijde jako dělat něčím, co vůbec nevidím, jako taková trošku duchařina. Ale určitě se dá. No a další věc je kalibrace monitoru a profil. Lidi často si myslí, že když udělají kalibraci monitoru, že ten profil vkládají do toho Photoshopu. Mm-hmm. Ale to je špatně. V tom Photoshopu se nastavuje pracovní profil, v kterým se pracuje, ale kalibrační profil, nebo i když mám třeba monitor z výroby a dostanu k němu profil, třeba k Asu dostaneš ten profil, ten... Což je stejně náhodno dobrý, ale... Není. Je. Dobrý. Kolik měl Aso monitoru? Je to totiž jedno, protože, jakože sorry, ale každá grafická karta má jiný output. To znamená, že ona ti rozhází barvy trochu bokem, takže i když máš... Ale je to furt lepší, než když použiješ ten nativní Windowsácký profil pro výstup, ten když použiješ ten... No, a taky to je duchařina, protože vezmeš tři grafické karty, každá trochu jiná a každá ti posílá jiný obraz. Jako jasně, nejlepší to je skalibrovat. Takže každopádně, když mám ten ICC profil toho monitoru, tak ten pak vkládám do Windowsů, ale nevkládám ho do toho Photoshopu. Ale spousta lidí to tak udělá, že si skalibruje, pak si ten profil, anebo nějaký jiný profil, prostě nesmyslný, nebo profil tiskárny si třeba narvou jako do toho, do Photoshopu. Ne, tam se dává pracovní profil, buď to sRGBčko, Adobe, nebo pak jako můžou grafici třeba pracovat ve CMYKu, že jo, tak si tam dají CMYK. Ale to nebudeme tady řešit, že jo. Prostě normální smrtelník, sRGBčko, ten, kdo má wide gamut monitor, chce si s těma úpravama hrát, tak si tam dá jako pracovní Adobe profil třeba. Adobe. A když si skalibruje monitor, tak ten kalibrační profil se skládá do Windows. Ten vlastně říká té grafické kartě, uprav tady tuhle, když dělám softwarovou kalibraci, tak uprav tuhletu barvičku tak, aby odpovídala tomuhle tomu, že jo? Protože že jo, ta kalibrace funguje tak, že zobrazím obrazec, kde jsou přesně definované barvy, ta sonda to změří a zjistí, že ta barva je o tolik posunutá. A řekne té grafické kartě, posuň to. Jo. A to se dělá na úrovni Windowsu. Nebo pak může být u lepších monitorů je hardwareová kalibrace, kde se to řekne přímo tomu monitoru, že jo, v té tabulce, prosím tě, nesvít tolik tu červenou, svít ju míň. Jo. Nebo posuň kousič. A ne, neříkám to grafické kartě, no, ale říkám to... Ale musíš k grafické kartě říct, bacha, ano, tohle je hardwareově sklipovaný monitor a posílej všechno, co můžeš, ano, a ten tak. Monitor si to sežere posvít. Přesně tak. Prostě co umíš, to tam pošli a já si to upravím hardwareově na tom monitoru. Jo. Jo? Takže to je ta kalibrace toho monitoru. No a další kapitola je pak tisk. No ještě no, jeden problém. Nebo... Windowsy nemají správu barev vyřešenou. To znamená, že když jim nastavíš, že chceš, aby z Windows, protože z Windows normálně jde sRGB, pokud neotevřeš nějakou aplikaci, která má svou vlastní správu barev, jako je třeba Photoshop. To znamená, že když ty chceš pracovat, dejme tomu Adobe RGB, vyfotíš fotky v RAVu, převedeš si je při vyvolávání do Adobe RGB, ve Photoshopu chceš dát Adobe RGB všechno a máš nastavený monitor, aby ti to taky ukazovalo Adobe RGB, tak Windowsy potom celý vypadají strašně debilně, protože oni nemají správu barev a i když nastavíš jakože profil... Pak to vypadá, hlavně to vypadá ve Windows třeba náhledech úplně ulítnutý. Jo. Protože musíš mít pak i na prohlížení fotek, takový to běžný, tak to neprohlížet ve Windows nějakým šmejdu, ale stáhnout si vlastně nějaký prohlížeč fotek, který má správu barev, jinak to nezobrazuje to. Jo. To se taky stává, že lidi na těch náhledech vidí ty barvy jako jinak, protože Windowsácká správa barev prostě stojí za příštěk. Jo. Což je na hovno úplně. Takže to je takové jako další úskalí. No, a tiskárny? A co se týče tiskárny, tak tam je to podobné jako s tím monitorem. K tiskárně Ještě to vemu obšírně. Bavili jsme se o tom, že ten monitor umí zobrazit třeba Adobe RGBčko. Nebo třeba 98% Adobe RGB. Tiskárna umí zobrazit zas nějakou škálu barev. Většinou to nekoresponduje s Adobe RGB. Je to v některých barvách jako míň a v některých víc. Je to prostě takovej tvar. Dá se to zase najít jako na modelech, že jo, že třeba té zelené třeba zobrazuje víc, záleží, co to je za tiskárnu, jakou má škálu barev, jestli je to 6 ingoustová, 8, 10 ingoustová. Takže se to pak jako prolíná
prolíná mezi sebou, co umí ta tiskárna, a pak samozřejmě každý papír ještě umí zobrazit jiný rozsah barev. Takže u té tiskárny já musím mít vlastně pro každý papír ten ICC profil. A ten mi pak říká, že jo, vlastně, jak já musím ty barvy na tom výstupu vlastně upravit pro ten papír, aby vypadaly tak, jako na tom monitoru a jak jsem to vyfotil a v tom procesu. Takže vlastně, když mám tiskárnu, tak buď mám ty ICC profily koupený nebo dostanu je s tou tiskárnou pro ten daný papír. Takže tam mám, třeba si koupím Epson a mám tam profil Premium Luster papír nebo Aquarel papír a ten použiju při tom tisku. A ve Photoshopu si můžu nastavit simulaci toho papíru. Nenastavuju to v tom pracovním profilu, ale zapnu si tam simulaci toho papíru. Až končím tu úpravu, zapnu si tu simulaci a můžu vidět, že třeba na tom na matném papíru se mi najednou slije všechna černá, protože on neumí ten papír matný zobrazit tak jemně přechody. Takže já musím vidět, aha, tak já si musím třeba vytáhnout detailně pak černou, protože se mi to na tom matném papíru sleje. Protože nejvíc z toho zobrazuje lesklý papír a ty matný papíry prostě třeba v těch černých. A nebo ten papír může být třeba lehce dožlutá, takže já vlastně mám udělanou vyhladěnou pleťovku pro bílej papír, dám tam lehce na žlutý papír a ta pleťovka se mi nemusí líbit, takže si musím pohnout tohle toho. No. A zas, u té tiskárny, teda buď to ten ICC profil si koupím, nebo dostanu s tou tiskárnou, nebo třeba výrobci papíru pro ten konkrétní papír svůj a konkrétní tiskárnu ten ICC profil už mají udělaný. A nejpřesnější metoda je, že si to vlastně skalibruju pro tu svoji tiskárnu. A zas, když tisknu ve fotolabu v nějakým, jo, tak oni slušný tiskář má k dispozici ty ICC profily. A když je hodně slušný tiskář, tak nemá k dispozici ten ICC profil, co se prodává s tím papírem, ale má tam udělaný přímo pro tu svoji tiskárnu ten profil. Protože každá ta tiskárna může tisknout trošku jinak. Úplně jako vlastně nejvíc je to, že když vyměním ingoustovou sadu, jo, tak vlastně si to dokalibruju znovu, no, ale to už jako při komerčním tisku nikdo nedělá, přeby nic si to nekalibroval, nedělal. Takže jo, a ta sonda vlastně funguje stejně jak na tom monitoru, tak funguje stejně s tím papírem. Já si vytisknu na té své tiskárně nějaký obrazec, tou sondou ho načtu a ta sonda zase ti řekne, tahle ta červená je moc červená, takže při tom výstupu trošičku uber červené. Jo. Různý sondy umí potom pracovat jako s různým počtem těch políček. Jo. Třeba mám v půjčovně tu Colormanky, tak ta pracuje s 50 políčkama, co jsou od X-Ray. Ty profesionální sondy, jak třeba pracují se 7000 těma barevnýma čtverečkama, skenuješ to fakt jako dlouho, ale dokáže to udělat přesně. Pozor na to, tvoje sonda je celkem dobrá. Je dobrá. Ta sonda na to, že je amatérská, tak jako umí i ty tiskárny skalibrovat. No a takže ten profil ICC, co si vytvořím tou kalibrací, tak pak nastavím při tom tisku. To znamená, že ve Photoshopu si vyberu, že při výstupu použiju tenhle ten ICC profil. Napíšu, zaškrtnu si zprávu, barev provádí Photoshop a ne tiskárna, protože jinak ta tiskárna pracuje s nějakým svým profilem. Ale nemá ty přesné informace z toho Photoshopu. Takže si nastavím zprávu, barev provádí tiskárna, vypnu všechny adjustace, které dělá tiskárna, protože spousta těch tiskáren má... Počkej, poprvé jsi říkal zprávu. Zprávu barev provádí Photoshop. Si nastavím. Tak. Vypnu všechny možné vylepšení, co tam má ta tiskárna, a pak si vyberu ten ICC profil pro ten daný papír. A pak tisknu. Jo. Když posílám fotky do labu, tak si ten profil toho labu zapnu v té simulaci a ten lab, když mu pošlu ty fotky, že jo, pošlu mu ten papír, tak oni přitom si tam zase hodí ten profil, aby to vylezlo jak má. Jo. Akorát to by museli mít ještě lidi přitom, když editují ty fotky nastavený monitor, tak aby svítil správně. To by mělo být, že jo, monitor by měl být, nebo tak, že jo. Fotky by se měly dělat při konstantním osvětlení v místnosti, nemělo by to být úplná tma, protože pak je tam moc velký kontrast. Protože papír je vždycky méně kontrastní než monitor. Pokud mám úplně zasnutý v místnosti, tak ten monitor je strašně kontrastní proti tomu. Takže v místnosti by mělo být osvětlení mezi 80 až 120 kandelama. V barevné teplotě je zhruba 4500 Kelvin. Může být 4,5, 5,5, 6,5. To už bývá různý. A taky se různě ta kalibrační sonda má
většinou a i monitor má profil jako 5,5, 6,5. Kalibroční sonda taky jako buď to dělá na D-Lite na 5500 mm-hmm. nebo na 6500. Ale většina monitorů je 6,5. 6,5 nebo 5,5, no. 5,5 jsem nikdy neviděl na žádný monitor. Jakože vím, že to můžeš nastavit, ale no. Ještě jsem nikoho neviděl. Takže ideální je pak mít v té místnosti tady odpovídající teplotu toho světla. Dají se koupit třeba do zářivek trubice, které mají plus minus garantovanou teplotu. Nejsou to takový ty úplně ty nejlevnější v Hornbachu, jakože jo, 4000 to, ale já mám třeba doma od Philipsu, ta jedna trubice stojí asi 4-5 stovek, ta zářivka, ale mají jako nějakým způsobem garantovanou to. Dají se koupit samozřejmě i jako fakt certifikovaný, ale to je jako zbytečný. Že já třeba mám prostě doma, mám komplul a takhle 2 metry vedle mám prostě zářivku, která mi svítí, že jo. Je tam prostě nějaký konstantní osvětlení. A dělám fotky jenom v noci. Dej nohy trochu k sobě, ty vytváš koule a já mám spocený úplně. Ty máš nějak místo, vole. Kuba si vzal můj starý počítač. Jo, já jsem si říkal, že tady něco zmizlo. Já jsem zvyklý, že tady furt do něčeho kopu, no to není. Takže... Já bych to ukončil. No, a jinak, co se tady tohohle toho týče, tak je na tohleto téma spousta článků v češtině. Ještě spousta jich je lživých. Spousta jejich v angličtině. A největší odborník na toto téma je u nás, který ho znám, tak je Honza Kaiser z Fomeje, který snad občas dělal nějaký kurzy a je třeba, pokud někdo prostě třeba tiskne víc nebo takovýhle věci, tak on je schopný udělat třeba i na dálku jako kalibraci, že se mu pošlou ty obrazce z té tiskárny, on udělá ten profil s tou profisondou a pošle ti jenom ty ICC profily. Zajímavý. To je jenom zhrnutí pro začátečníky SRGB. Já jsem třeba mluvil i se Standou Peterou, který, kdo ho zná, tak ví, že dělá prostě fakt jako velikánský produkce fotky. A on říkal, trápil jsem se s Adobe RGB, nakonec jsem se na to vykašlal a říkal mi na tom workshopu, hele, dělám to všechno v sRGBčku, protože to prostě při těch výstupech, jako pokud člověk nedělá velkoformátový tisky, jde mu fakt jako opřesný barvy a hlavně to musí tisknout na tiskárně, která podporuje ty gamuty, jo? Že jo, prostě ten papír, jo, takže prostě ono, jako je super, že uděláš fotku na white gamut monitoru a pak to vytiskneš prostě na obyčejný lustr papír, který ten rozsah barev stejně nemá, takže to všechno zešrotí, a nebo to vytiskneš, uděláš, prostě posleš fotku na 16 bitu na tisk, ale ten tiskař prostě stejně nemá třeba ovladač, který by tu 16 bitovou louku vytisk, jo, já třeba co mám epsoniáckou tiskárnu, tak prostě ty standardní odvolače k tomu nemají 16-bitový. Mm-hmm. Musíš si k tomu koupit nějaký RIP nebo nějakou Miráž. Mm-hmm. Jo? A teďka jde o to, jestli prostě, když si pošlu normálně pak fotky někde vytisknout, jestli to vůbec třeba z toho 16-bitovýho tyfu oni tisknou. Jo? Takže za mě třeba, když děláš fotky, tak stačí je prostě upravy, uděláš všechno v 8-bitu, v 16-bitu, pak to převedeš do finálního JPEGu, ten uložíš ho, s tím JPEGem už pak nic neděláš a pošleš to na tisk. Nejlepší. A to bohatě stačí. Když jsem si to srovnával mezi tím, že to pošleš v tom tyfu, tak to na těch fotkách, na 99% fotek to není vidět. Já jsem měl fotku, kde to bylo vidět, to bylo z koncertu a tam bylo nasvícený oranžovým světlem a vlastně celá ta fotka měla, byl tam prostě nějaký kytarista a celý to bylo v oranžový a byl tam jemňonkej přechod v té oranžové barvě. Tak tam bylo vidět, že jako ten 8-bit jako nestačí. Ten 8-bit prostě neměl ten přechod tak jemný, že tam bylo vidět trošku, ale u normálních fotek tam rozdíl není. Dobrý. Ale to, co říkáš, pokud ten člověk se s tím nehodlá rejpat, tak prostě si nastavit. Nefuť exportovat sRGBčku, nastavit si pracovní prostor sRGBčko, monitor prostě mít nastavený v sRGBčku, jo. A ve Windowsech prostě nikde se nezalamovat prostě s Adobe. Jo. Vyřešený. Tak, doufám, že jste se neunudili k smrti. V chatu jste k tomu určitě něco měli, ale dojedeme k tomu až po pauze. Ale ještě před pauzou... Ještě máme tu soutěž. Bych chtěl vyhlásit tu soutěž. Takže, pokud jste se nezúčastnili doteď, máte smůlu, protože uzavírám možnosti přihlášení se do soutěže. Dělá se to tady. Nepřijímá odpovědi. Výborně. Přišlo přesně 150 odpovědí, kulatý číslo. A já vám to tady ukážu, ať víte, že to je pravda. Teď tady vidíte i maily, ale nedívejte se na ně, protože to je GDPR. To je strašně tajný. A
Tady někde bude tabulka. Vytvoření tabulky. Vytvořím tabulku, kde uvidíme všechny z vás. Výborně. Tak a čím začínáme? Jedničkou, že? Začínáme dvojkou. Dvojkou, jednička dvojkou. Je to, takže máme 151 těch. Máme 151 odpovědí, výborně. Tak, kdo všechno psal dvakrát? Jak to zjistíme? Kašli na to. By se museli seřadit podle toho, podle e-mailu, víš? Takhle, pokud vylosujeme někoho a potom zjistíme, že hlasoval dvakrát, tak propadá to. Nemůže vyhrát nikdo, kdo, ale i když to jsme neřekli na začátku. No, ale tak to, já myslím, prostě, že oni budou slušní a hlasovali maximálně třikrát. Tak, Milan napsal, že ne, takže ten rovnou nesoutěží. A jinak Lukáš taky, Karel taky, tři lidi, kteří se usvědčili. Tak ti vyhrát nemůžou. Jinak vy ostatní vyhrát můžete. A jak to vylosujeme? Mám dát random number generátor. Tak a jdu generovat vody dvojky do 151. Tak notáře, kde máme Kubu? Můžu klikat? Tak můžeš. 3, 2, 1, teď. 7. To je blbý malý čísla. Tak a sedmička je... Sedmička je Vlastík Jílek s e-mailem. Napište mu hezkou zprávu. A co budete v batohu nosit? Vlastík napsal, že foťák a různé věci na vejletech. A proč by ho měl vyhrát zrovna on? A proč ne? Proč ne? A proč ne? To je vlastně pravda. Proč ne? Takže... Hele, ale proč ne je docela to? Docela nejčastější odpověď. Je to pravda. Ještě máme prečo nie? A prečo nie? A protože bugger podle mě je taky jako docela pádný důvod. Vlastíku, takže my ti oba dva s Viktorem gratulujeme a Viktor ti pošle batoh poštou. Já mu popíšu maila, abych zjistil, kde bydlíš, protože jak ti ho nepošlu. Přesně, takže se spolu spojíte prostě. Já ti dám potom pošlu e-mail. A to je tak asi všechno k soutěži. A pak jdeme, budeme chatovat, až se vyčuráme. Právě teď bude pauza, pokud se díváte živě, tak za 10 minut pokračujeme dál, budeme se dívat do chatu a odpovídat zase na vaše otázky, ještě určitě tam budou ohledně těch barev nějaký věci. A pokud se díváte ze záznamu, tak záznam tady končí, zbytek tohohle streamu můžete vidět, když kliknete fotka ze dolů na Patreonu u mě, na patreon.com/JanZemánek a to je všechno. A já jdu čurat. Tady dám, přesně. Tak pauzička here a jdem chcáti.